Startuje další FinMac podcast. Vítejte, mým dnešním hostem je CEO Domoplánu Tomáš Vavřík. Tomáš, dobrý den. Dobrý den. Pojďme se možná podívat na rezidenční bydlení a na jeho stav současný v České republice celkově. Vy těch projektů máte rozjetý hned několik, tak možná jak byste popsal současnou situaci na trhu? Tak současná situace samozřejmě musíme brát ze dvou pohledů. Za prvé ze strany developera a za druhé ze strany toho, kdo si ten byt chce koupit. Uh-huh. Ze strany developera bezesporu prožíváme nádherné období neustálého růstu cen, i když dneska trošičku atakováno s růstajícími náklady stavebními, tak si myslím, že zažíváme nejkrásnější období. A to nejenom jako v rámci ziskovosti jednotlivých projektů, ale i v rámci toho, že můžeme stavět tam nebo v místech, kde bychom dřív stavět nemohli, protože by nám to nedovolila cenová hladina, která tam byla. Takže se zastavují zajímavé brownfieldy, vznikají krásné projekty v místech, kde by nevznikaly. Takže pro developera je momentálně období vzrůstu a řekl bych jedno z nejlepších období, které je. Mm-hmm. Samozřejmě ze strany klienta je ten pohled trošičku horší, protože neustále rostoucí ceny a v dnešní době už samozřejmě i vstup byl ze strany úvěrových sazeb a hypoték, sazeb hypoték. Samozřejmě většině lidí to, ten možný nákup buď to stěžuje, anebo spíše mu ho dělá delší dobu splatitelný. Takže z tohohle pohledu je to samozřejmě horší. Na druhé straně bydlení před covidem a cenové relace byly, řekněme, nižší, než jsou všude jinde ve světě. Takže ten nárůst byl očekávaný, ale samozřejmě nebyl očekávaný v tak rychlém tempu a nebyl očekávaný v takovým překotným rangu, jako se děje teď. Takže máte pocit, že se vlastně svým způsobem dorovnává třeba ten zahraniční trh tady v tomhle případě? Ano, on se dorovnává. My jsme samozřejmě sledovali, nebo počítalo se s tím, že ten trend bude neustále rostoucí, až řekněme, že ty ceny budou srovnatelný, pokud budeme hovořit o Brně, někde k Vídni a tady těmto regionům, kde samozřejmě ta hranice byla je přes 5000 euro, ale za metr čtvereční, ale samozřejmě nikdo nepočítal s tím, že ceny stoupnou během roku o 50% a toto je samozřejmě naprosto nestandardní a myslím si, že nikdo z trhu neočekával, že tato situace nastane a nese sebou prostě spoustu otázek, spoustu samozřejmě i negativních reakcí, spoustu intervencí ze strany státních orgánů. Je to věc, která je ojedinělá, nikdo ji neočekával. Ale to, že by ceny rostly a měli nějakou vzrůstající tendenci, tak to je věc, kterou se počítalo. Proto nakonec od jak živa se říkal, že investice do nemovitostí je investice s jistotou a to právě proto, že ta valuace tam je a vždycky bude. Ty nemovitosti nadále porostou. To nebude tak, že teď jako vyrostí o 50% a zastaví se. Samozřejmě už neporostou v takovém tempu, už ta ziskovost pro ty, kdo si ten byt koupili před rokem a vydělali na něm 50%, tak to si myslím, že už se nikdy nevrátí. Ale také si nemyslím, že by ty ceny klesaly. Myslím si, že se to přibrzdí a už to začne mít zase takový ten standardní vývoj, jak jsme byli zvyklí, 5-10% ročně. Podle čeho třeba soudíte, že se to přibrzdí? Tak samozřejmě je na to několik názorů. To je čistě můj subjektivní pocit. Jedna věc je samozřejmě intervence České národní banky, je to zvyšování sazeb hypoték, ale to já nepovažuji za sebe až zas tak, nebo za tu nejdůležitější faktor, proč se to přibrzdí. Podle mého názoru ten hlavní faktor bude to, že pokud bude docházet nadále ke zdražování spotřebních věcí, s kterými si každý den setkáváme, to znamená energie, voda a jiný, to znamená ten standardní odliv peněz, který máme každý měsíc, tak samozřejmě začneme uvažovat nad tím, jestli to bydlení opravdu potřebujeme, jestli si ho můžeme dovolit, jestli nevydržíme v tom nájmu déle a je to to nejnutnější, co můžeme mít. Sice Česká republika nebo my Češi máme obrovskou tendenci něco vlastnit, chceme být majitele něčeho, tak jsme prostě byli vychováváni, nebo tak ta doba dneska vzniká. Ale přesto nemyslím si, že jakoby to, že ty hypotéky dneska porostou nebo vzrostly o něco, tak samozřejmě určitá část populace odloží ten nákup nebo si řekne, jestli ho opravdu potřebuje, stejně jako je to v případě nákladů, které vznikají. Ale
to je asi, nebo řekl bych, to je ten faktor, který to může trošičku přibrzdit. Na jednu stranu tady roste cena, co kvalita na druhé straně? Myslíte kvalita staveb jako takových? Těch novostaveb vlastně. Tak tam si myslím, že to je hlavně závislé, nebo odvíjí se to od toho, který developer ten projekt realizuje. Naštěstí máme na trhu developery, kteří mají v sobě tolik morálky, že ta ziskovost, která na tom projektu je, tak je natolik vysoká, že nejenže dává obrovskou jistotu investorům, kteří investují třeba do té developerské společnosti, ale dává samozřejmě i velkou jistotu těm samotným developerům. Tak je tady už skupina developerů, kteří chápou, že je potřeba do těch nemovitostí určitou část toho zisku vrátit a právě využít té ziskovosti, která je tam dneska více než zajímavá k tomu, aby developer, jakožto osoba, která zhmotňuje tu vizi, která spojuje dohromady lidí, investovala peníze do kvalitních architektů, do kvalitní provedené práce stavební firmou a nesnažila se za každou cenu jít tím úsporným programem. Takže dneska projekty v Brně a v Praze, ale už i mimo Brno a Prahu, Olomouc, dneska Ostrava a další města začínají mít krásnou architekturu, ale to je primárně dáno tím, že ta cena za ten metr čtvereční je už cena, která je na tom evropském trhu akceptovatelná nebo porovnatelná a tím pádem developer si může dovolit najmout zahraničního architekta nebo opravdu kvalitního architekta, může využívat kvalitních materiálů. To znamená, na jedné straně ano, platíme za metr čtvereční bytu víc, než jsme byli zvyklí, ale za druhé kupujeme něco s trvalou hodnotou, s určitým morálním charakterem, který přechová pro další generace. A to bychom si měli při tom, když ten byt kupujeme, uvědomit. A o to víc bychom měli být kritičtí a o to víc bychom se měli vzdělávat, co vlastně dneska za ten vysokou cenu metru čtverečního můžeme koupit. Porovnávat ty nabídky těch developerů, porovnávat ty jednotlivé standardy a dívat se na to, který z těch developerů dělá opravdu krásnou práci, protože nejenom místo, to samozřejmě je na prvním místě, ale i o tom, jak ten dům vypadá, jestli našim dětem se bude stejně líbit, jestli bude působit stejně kvalitně, stejně hezky. To všechno jsou faktory, které když dneska zaplatím o něco víc za metr, tak bych ale měl chtít. A to je to základ. Chtít po těch developerech kvalitní práci, kvalitní architekturu a dívat se na to, co se kupuje. Takže ten trh se mění. Mění se i ze strany developerů, naštěstí, ale pořád je tady velká skupina, která to bere opravdu jenom jako v dnešní době ziskovou oblast a nesleduje to v kontextu toho, že tady tvoříme něco pro další generace a něco, co chodíme obdivovat. Spoustu z nás jezdí po světě, po historických památkách, obdivujeme první republiku, že jo, Praha je toho plná, Brno taky. A přitom nám vůbec nevadí, co se kolem nás staví dneska, že si ničíme to prostředí, ve kterém budou chodit naše děti a říkat si, pro boha, kdo tohle dělal, jak to vypadá, je to morálně zastaralý. Toto bohužel zatím nefunguje ve 100%. Proč si myslíte, že to nefunguje? Že třeba ty klienti, ti vlastně zájemci o to bydlení se na to třeba nekoukají? Nebo to... Tak musím říct, že v posledních, řekněme, 5 letech klientela nebo zájemci obyty, kteří teď je kupují, jsou lidi, kteří jsou poměrně jako vzdělaní, nejenom ve svých oborech, ale vzdělávají se v umění, vzdělávají se v architektuře. My to vidíme na svých projektech, které jsme v letošním roce dali do prodeje, třeba na Pekárenském dvoře, kde jsme přinesli určité koncepty a velmi mile nás překvapilo, jak ta generace, která to kupuje, zná tu architekturu, zajímá se o tu sociální interakci, o tom, jak to celé bude fungovat. Čili nedívá se na dům jako na věc, kde si odbydlím a pak někam teda buď odjedu na chatu a nebo jdu do práce a vlastně ani nevnímám to prostředí. Začínají vnímat, že to, čím jsem obklopován a to, v čem žiju, mě ovlivňuje, mě utváří, vyjadřuje mě. A to je věc nová, to je věc, kterou my sledujeme za posledních 5 let. Na otázku, proč tomu tak dřív nebylo, myslím si, že lidi měli spoustu starostí vůbec s tím začít to podnikání po revoluci, seznamovali se s tím, co je možný. Vzniklo tady spoustu firem, kterým šlo opravdu jenom o zisk. Bylo to určitý vývoj porevoluční, který samozřejmě nesl ty stavby charakteru, které nikdo z nás momentálně nerad vidí, ale mění se to. Mění se to k lepšímu, řekl bych, že opravdu v posledních
3, 4, 5 letech je ta změna obrovská i ze strany klientů a ze strany požadavků, které ty klienti mají. A takže to je jako krásný, protože i když dneska půjdete tady po Praze nebo i po Smíchově, jak jsem teďka jel, tak vidíte, že vznikají prostě krásné stavby a že ta situace se mění. Hmm. Co třeba investiční bydlení? To je samozřejmě velký trend. Jak vy to vnímáte? Záleží, jak budeme, jako, co myslíme pojmem investiční bydlení, protože pokud tím myslíme to, že uložím peníze do investičního bytu, tak samozřejmě pokud to vnímám tak, že jsem uložil peníze do aktiva, které sebou nese určitou jistotu, je tam určitý nárůst, samozřejmě jeho hodnoty, řešíme standardní nárůst 5-10%, tak je to cesta správná, konzervativní a funkční. Pokud ale samozřejmě budeme chtít s kapitálem pracovat aktivně, tak to procento, které nám přináší z toho nájmu měsíčního nebo z toho možného ročního příjmu, samozřejmě není příliš vysoké, protože obzvlášť v letošním roce po tom nárůstu cen už samozřejmě ta splatnost té investice je v řádu desítek let a speciálně v Brně a v Praze, takže tam opravdu mluvíme o tom nárůstu na té hodnotě té nemovitosti, než o tom, že by z toho člověk dokázal jako pravidelně žít a mít z toho příjem. Ale je to konzervativní investice, je to investice na velmi, jakoby, velmi jistá a příjemná. Člověku samozřejmě všem nám dělá dobrý pocit, pokud něco vlastníme. Víme, že to máme jako uložené prostředky pro naše děti a že jako pravděpodobnost, že o to přijdeme, je velmi minimální. Takže z tohohle pohledu je to určitě zajímavé. A funkční, nakonec je to vidět, proto ty investiční byty nebo zájem o ty investiční byty stále je a je poměrně velký. Hmm. A pro koho je to třeba vhodná investice? Předpokládám, zase opět se dostáváme k tomu růstu těch cen, takže není to asi pro každého, člověk musí mít, dejme tomu, nějaký plán tady v tomhle směru. Tak jasně, je to nějaká diverzifikace kapitálu, který člověk má a možnost, co si za něho může pořídit. Tak je to o tom asi, v kterém věku si to pořizují, protože něco jiného mě bude zajímat ve 30, něco jiného ve 40. Pro koho to je? Je to určitě pro investory, kteří už mají určitý objem finančních prostředků. Většinou jsou to investoři, kteří jsou nějakým způsobem sami zabezpečení, takže už mají byt buď jenom oni, nebo i byty pro děti. Většina jich ten byt kupuje tak a s tou vidinou, že třeba tam děti budou bydlet, pokud půjdou na vysokou školu, takže než jdou na vysokou školu, tak ten byt pronajímají, pak jim ho samozřejmě dají, protože většina se jich usadí v tom místě, kde studují. Takže ten pohled je samozřejmě různý, ale většinou už jsou ty investoři ve věku 40+, kteří už jsou nějakým způsobem stabilizovaní. Pokud nebudeme mluvit o investorech různých fondů a různých struktur, které samozřejmě ty nemovitosti nakupují k vytváření nějakého portfolia, které potom používají k svému podnikání. Mm. Možná ještě, když se podíváme na to, jak vy třeba přistupujete k těm developerským projektům, jak se vlastně snažíte třeba vybrat, dejme tomu, vhodný prostor nebo vůbec jako nějakou investici vlastně, jak vy na to koukáte? No ono, vybrat vhodný prostor, no, to vlastně nejde. To by bylo zbožné přání každého developera, si vybrat vhodný prostor, protože ten prostor je to nejdůležitější. Každé to místo, nebo těch nejlepších míst je velmi málo a řekl bych, že jich je čím dál míň. A i proto samozřejmě ty nemovitosti rostou, protože města v České republice nerostou do výšky. Rostou bohužel do šířky a už spoustu z nás si uvědomilo, že opouštění toho centra do satelitních částí je nefunkční a spousta lidí se vrací zpátky, což opět zvedá tu cenu nemovitostí a ta tendence, jako je třeba v Londýně nebo jinde, kde samozřejmě to město je benevolentnější k výškovým stavbám nebo i Bratislava, tak to minimálně v Brně teda v žádném případě nefunguje. Takže hledat místo a chtít si vybrat místo je zbožné přání. Takže my k tomu přistupujeme tak, že pokud se nám naskytne příležitost, pokud máme to štěstí, protože já to považuji za štěstí najít krásný prostor, tak to je vlastně to je ta výhra a pak už je to jenom o tom, že jsme takový jako placemakeri, to znamená hledáme nejlepší možnost zhmotnění té vize, kterou tam máme, vytváříme si nebo kombinujeme představy, co by tam mohlo být, snažíme se to zaimplementovat do toho prostoru, tak aby to nebylo o té budově, protože
speciálně domoplán se snaží, aby to nebylo pouze o té nemovitosti. Ta nemovitost, já už dnes považuji za to, že ta nemovitost má být kvalitní a krásná a udržitelná za věc samozřejmou. Myslím si, že pokud v té branži někdo pracuje, tak ví, že tohle je to řemeslo. Ale pak tady máme přesah a ten přesah je jakási interakce s okolím, interakce dneska mezi jednotlivými lidmi, to znamená vytvářet tu nemovitost a vůbec to umístění do toho prostoru tak, aby se tam těm lidem krásně žilo, aby dokázali spolu vzájemně fungovat, aby dokázali děti mezi sebou vzájemně fungovat a aby se v tom místě cítili hezky. A to i s tím, že dneska už samozřejmě lidi, a to i z důvodu covidu, využívají to místo bydlení nejenom k bydlení, ale i k tomu, že se tam snaží třeba pracovat, takže tam různé coworkingové zázemí, snaží se tam třeba využívat prostory ke cvičení a k zábavě. Takže najednou nám tady vznikají koncepty, které jsou ve světě, myslím na tu západní stranu, běžné a u nás ještě tolik ne. A my se je sem snažíme přinášet. To je dneska, řekl bych, ten hlavní rozdíl domoplánu proti ostatním developerům a to je hledání konceptů, které sebou nesou tvorbu něčeho, kde se ten člověk bude cítit hezky, pokud tam vstoupí do toho prostoru, který pro něho vybudujeme. Pokud se tam bude cítit, že se tam odpočne, že se tam cítí bezpečně, že tam tráví hezký čas s rodinou nebo s přáteli a to, že mu vytváříme nemovitost, která je udělaná kvalitně a která je udělaná hezky, takže si udrží svoji hodnotu, o to se snažíme od začátku, už 15 let a považujeme to dneska za samozřejmé, i když teda každý den zjišťujeme, že takový to úplně nejjednodušší, jakože dělat kvalitní práci, ať už je jakákoliv, je dneska se z toho dělá, že to je vlastně nějaké umění, ale dřív, jako ať už jsem byl čímkoliv, tak jsem se snažil dělat kvalitní práci a dneska se dělá z modla toho, pokud někdo je kvalitní zedník, anebo není. Jo. Ale to, takže my se snažíme dělat prostě jenom kvalitní práci, nedělat z toho víc, než to je. Spíš pracujeme trošku s tou filozofií kolem těch budov a s tím, co by ty budovy nebo to prostředí mělo přinášet, protože dřív o té kultuře bydlení a o tom, co jak na nás působí, se psali knížky, fungovalo to, dělali se o tom různé studie. Dneska to tak není. Dneska prostě to lidi berou jako nějakou nutnost, ale naštěstí, tak jak jsem řekl před chvílí, už se to začíná přetáčet a už ta mladší generace, těch 35-tníků, 40-tníků, už jako opravdu umí ohodnotit, co jim nabídnete. To je jako super a COVID tomu strašně pomohla. Ať si říkáme ano nebo ne, ale je to nakonec o té ceně, o tom, že pokud ten metr čtvereční dneska bohužel stojí 100 tisíc v těch hlavních městech, nebo v Praze a v Brně, v těch větších městech, tak tam je právě ta rezerva, aby dokázal ten developer udělat hezký park, aby dokázal udělat zajímavé služby kolem té nemovitosti. A jsme u toho, proč by měl být ten budoucí majitel kritický a proč by měl na tom trhu opravdu hledat, aby tohle dostal, protože jsou tady ještě developeři, kteří to nedělají a je to škoda. Podle čeho třeba vy nějakým způsobem vybíráte ten prostor jako takový? Je to dáno třeba tím, aby se tam právě ty lidi cítili tímhletím způsobem, řekněme, tak jako multifunkčně. To znamená, že jednak tam bydlí, jednak tam v coworkingu třeba pracují, odpoledne tam dejme tomu tráví čas, mají tam posilovnu, mají tam všechno a vlastně se z toho komplexu tak nějak ani, nebo od toho komplexu nemusí nějak vzdalovat. Toto je jedna z alternativ, kterou třeba teďka stavíme jak v Brně, tak tady v Brandýse u Prahy, kde Brandýse jsme udělali teďka styl Hygge, což je samozřejmě takové jako švédsko, dánsko, skandinávský styl jako šťastného bydlení. Ono je to o tom, jak ta nemovitost je velká, jakou má samozřejmě rozlohu jako pozemku a které služby se tam dají dát, takže ten Brandýs nám dal samozřejmě možnost vytváření různých jezírek, vodních ploch, saun, nemluví o sportovním vyžití a o jogových prostorech a tak dál a tak dál. V Brně to samé, ale pak tady máme spoustu nemovitostí, které nám to neumožňují v tom centru města svojí velikostí, takže my se tam snažíme donést vždycky nějaký jiný prvek, třeba teďka studio ID, s kterým spolupracujeme, je to studio z Londýna, tak i když jsme jim dali teď zadání malé parcely v podstatě v centru města, tak dokázali vyřešit neskutečnou přesmíčku takové jako domu plného umění. Ten dům má takový jako kubistický charakter, ale pointa je, že je provázaný s jednotlivými umělci, kteří v tom Brně fungují. Každý klient tam dostane část umění a vlastně
i v místě, kde by člověk řekl, že se velmi těžko dá najít ten přesah, ten X-faktor toho, aby to bydlení na vás působilo tak, že vám vyloudí úsměv nebo vám prostě udělá hezký pocit, protože tam ta parcela to neumožňovala, tak jim se to podařilo najít. Čili máme tady kvalitní architekty a máme tady velmi kreativní mladé lidi, kteří dokáží i na malém prostoru najít něco, co nás bude činit šťastným. To je úplně názorný příklad, jako když máme kavárny, což je taky určitý sociální prostor, tak proč jedna funguje a druhá ne? Proč i v té menší a horší se cítíme krásně a v té vedle ne? Protože vždycky je tam to něco, co neumíme pojmenovat. To je ten faktor té atmosféry. To je ten faktor toho genialoci, té atmosféry, toho, že ti, kteří to dali dohromady, ti, kteří to postavili, tak to tam uměli přenést. Uměli tam tu myšlenku, tu vizi přenést a klienti nebo ti hosté, kteří tam jsou, tak se s tím stotožňují. Čili bychom strašně rádi měli samozřejmě jenom ty prostory, kde můžeme tady tu interakci rozvíjet, ale ona začíná v nějakém jádru a pak se rozšiřuje a rozšiřuje a rozšiřuje. Myslím teď ty možnosti té interakce, ty možnosti těch služeb, podle toho, kde ta parcela je, jak je velká a jaké možnosti nám tam dává. A je tam samozřejmě spousta omezení, které jako nemáme rádi a to jsou omezení v rámci stavebních zákonů a v rámci předpisů a všech věcí, o kterých tady ani nechci hovořit, ale to jsou samozřejmě ty omezení, které nám tu možnost trošičku ničí, nedávají nám tu kreativitu úplně, nebo možnost tu kreativitu rozvinout úplně na 100%. My to zvlášť zažíváme v apart hotelech, který stavíme, který jsou jeden z minoritních segmentů, ale máme ho strašně rádi stavět na horách a pár hotelů pro zájemce, kteří chtějí do toho investovat a následně to pronajímat. A tam je to obrovský boj samozřejmě s úřady, s HKO a se všemi institucemi na to, aby se našel ten kompromis mezi tím, co by tam teda ta obec chtěla a mezi tím, jaký je dneska trend architektury a co můžeme těm klientům přinést. Takže je to tak, jak když pečete dort. Prostě je to opravdu o těch ingrediencích, o tom, co z toho nakonec vznikne a to je to, co na té práci ale milujeme, protože v tom je ta kreativita, v tom je ten zápas a je to vlastně o tom boji zhmotnit tu vaši představu jako developera, co si myslíte, že by tam mělo být, nebo celého toho týmu, který protože ten developer je pojem, že to není jedna osoba, to je tým velmi vzdělaných lidí, od architektů, projektantů a všech v tom týmu, kteří tam jsou, kteří dohromady vytvoří tu ingredienci a z té samozřejmě potom dělají ten koláč. Další záležitost, která samozřejmě taky je možná částí toho koláče, jak o něm mluvíte, je udržitelnost a vůbec její role. Jak se teď projevuje, řekněme, v těch developerských projektech? Projevuje se trošičku až jako malinko klišé. A my o tom neustále diskutujeme na půdě naší firmy, protože je to takové to téma, zase budu mluvit za sebe, je to téma, které ještě nemá přesná pravidla, není přesně ani, myslím si, legislativou přesně dáno. Takže za mě vznikají takové jako útržkovitá zadání a útržkovité služby, které ale někdy nejdou ani v souladu jako mezi sebou v rámci toho domu. Takže je to výborná věc, určitě udržitelnost správně, určitě ochrana krajiny správně, my od začátku aniž vůbec tady ta tendence byla, tak jsme už tehdy před několika lety pracovali samozřejmě s šedou vodou, pracovali jsme s úsporou energie a se všemi tady těmi instrumenty, které se dneska dělá samozřejmě něco víc. Ale jde o to, aby to potom v tom kontextu toho domu a hlavně, nad čím se my teď zabýváme, protože my udržitelnost vnímáme nejenom jako udržitelnost environmentální nebo prostě tu přírodní, ale taky udržitelnost ekonomickou a sociální. Protože vytvořit dům, který sice bude krásně na první dobrou vypadat, že teda jsem ušetřil vodu a ušetřil jsem energii, ale pak dojdu k tomu, že ta údržba té technologie a ta správa té technologie, její výměna za 10 let, zatíží ten dům ekonomicky tak, že začnou vznikat samozřejmě ekonomická tření uvnitř toho domu a tím pádem i sociální. Takže my hledáme ten kompromis mezi tím, kdy se ten člověk má v tom domě cítit hezky. A to není jenom o tom, že na první dojem si myslím, že ušetřím, ale o tom, že tam budu být 10, 20, 30 let moje děti. A že někdy je méně znamená více. To znamená,
chci opravdu přijít domů a teď mít teda všechno na tom iPadu a teď se bádo tam vleze, anebo chci mít jako intuitivní prostředí, které mě sice vnímá, správně mě topí v jednotlivých místnostech, ale je to takový nějaký kompromis té funkčnosti. Tak stejně jako úspora těch jednotlivých nákladů. A tam jsme v té roli sociální a ekonomické. To znamená, kolik to vlastně má stát a aby se tam ty lidi cítili hezky, aby na ně nebyl vytvářený stres, aby ta jednotlivá interakce a ty roviny mezi těmi lidmi fungovaly i v rámci tady té udržitelnosti. Takže udržitelnost ano, jenom my se dneska snažíme hledat systém, který bychom rádi do těch našich staveb dostali, a to je systém udržitelnosti nejenom k přírodním zdrojům, ale jak říkám, ještě k ekonomickým a sociálním těch jednotlivých uživatelů, kteří v tom domě jsou. A to je strašně zvláštní téma. Daří se to? Musím říct, upřímně jsme na začátku. Jako takhle, to, že v každém domě dneska u nás najdete šedou modrou vodu, že najdete solární panely, že najdete různé úspory, vyhřívání vody, to tam všechno je. To jsou dneska, my se jako nesnažíme z těch věcí dělat víc, než to je. Tohle jsou všechno věci, které naši klienti najdou. Ale ten opravdový přesah jako sociální a ekonomický, tam jsme v počátcích. My jsme teďka ve fázi, kdy to studujeme, a je o tom napsané obrovské množství článků. Když si klienti podívají na internet, najdou množství a množství studií. A to je to stejné, jako najdou množství studií o bydlení. O tom, jak má na nás bydlení působit, jak má být velká místnost, kde má být, jakou formou vůbec k tomu nábytku interiéru přistupovat. To jsou věci, s kterými se pravidelně nesetkáváme, protože každý z nás kolikrát si tak kupuje bydlení jednou, většinou jednou, já jsem se kupoval jednou, možná dvakrát, takže je to vlastně téma, kde se s tím moc často nesetkáváme, a tím pádem ani nemáme důvod si ho studovat a jenom musíme se jakoby spolehnout na toho architekta nebo spolehnout se na toho developera. Takže tam je důležitý, aby spíš ty lidi začali jako vnímat toho developera, co vlastně sděluje. Aby se nedívali na to, koupím si byt na té adrese, ale trošku si pročíst ty stránky, trošku si pročíst tu formu, co ten developer chce říct. Protože 100% pokud ta firma má nějakou filozofii, tak se to v té stavbě projeví. Určitě to tam bude, protože to je to hlavní, co představuje. Jak těžké je, řekněme, stavět ve městech versus třeba potom na horách, kde taky nějaké projekty máte. Jakým způsobem nad tím přemýšlíte? Prostě město versus, řekněme, venkov, to nemusí být asi přímo hory. No, je to město versus hory, protože to je naprosto rozdílný segment. A to hlavně proto, že hory jsou emoce. Hory jsou to, co, když řeknete, tak se usmějete. To je to, kam jedete si odpočnout, kde chcete z toho tlaku, který v tom městě máte, i když máte sebelepší dům, sebelíp udělaný, tak je to něco, kde si jedu odpočnout, kde jedu načerpat energii, kde na mě působí příroda, kde se cítím krásně. A o to víc je důležitý, aby ta stavba, kterou tam umisťujeme, byla stavěná s obrovským respektem speciálně k přírodě a speciálně k tomu místu. Ještě víc než ve městě, protože vytvoření něčeho megalomanského nebo něčeho nehodícího se tam vezme to kouzlo toho místa. Ty místa jsou naprosto ojedinělá, protože v 90% lokalit České republiky na horách jsou stavební uzávěry. Takže těch míst je tam jak šafránu. A je potřeba k ním přistupovat obrovským respektem a opravdu spolupracovat s těmi nejlepšími na to, aby jsme tam vytvořili to, co chceme vytvořit ve městech, to znamená ten pocit blaha, když tam člověk vstoupí a ten pocit bezpečí, tak tady je to ještě o té emoci, která se skládá ještě z více faktorů. Skládá se z toho, že tam samozřejmě bydlíte, do toho tam chcete relaxovat v nějakém wellnessu, do toho chcete jít s přítelkyní do restaurace, do toho tam máte děti, kteří si chtějí hrát. A vy musíte uspokojit tolik těch faktorů a tolik jakoby celou tu plejádu těch pocitů a chutí, tak toto je ještě hezčí koktejl, který se snažíme tvořit, protože uspokojit všechny smysly je to nejdůležitější, speciálně u těch staveb na horách. Takže tam je ta práce mnohem složitější.
my tím, že to ještě potom provozujeme přes naši značku My Resorts, tak jakoby od toho projektu neutíkáme, my ho dál potom pro ty investory a pro ty jednotlivé majitele provozujeme a pracujeme s tím potom s tou myšlenkou dál, takže rozvíjíme to, co se v každém tom projektu snažíme přinést, ať už je to práce s místními zemědělci nebo z místních surovin, stavby a jídla v restauracích. Do toho každý z těch prostorů má nějaký vyšší kontext, ať už jsou to lesní wellness, nebo prostě vždycky tam snažíme se něco navíc, tak tím, že to provozujeme, tak to jako potom dál ještě zhmotňujeme tu myšlenku, tak aby ona zůstala zachována. I to je hlavně ten důvod, proč to provozujeme, aby to, co od začátku namyslíme a to, co ten tým lidí, ať už z České republiky nebo z zahraničí, se snaží na začátku vymyslet, tak aby opravdu tam na konci bylo. Aby se nestalo to, že je to o tom, že stavíme dům, pak už teda jako tam nedáme všechno, pak už teda tohle tam být nemusí a na konci vzniká úplně jiný dům a úplně jiný kontext. Tak my se snažíme, aby to, co na začátku řekneme, tam na konci bylo. A myslím si, že na těch našich stavbách je to nakonec vidět i na těch vizualizacích a i na tom, jaký je o to obrovský zájem, protože speciálně o horské apart hotely je teda zájem jako enormní v České republice momentálně. No ale s tím, co teď říkáte, tak se možná pojďme bavit i biznisově. Vyplatí se to vlastně i přes to všechno? Tak vyplatí se to podle mého názoru víc než dobře. Jo. Vyplatí se to víc než dobře. Já považuji tento obor momentálně za velmi ziskový. A ono možná zase dáno asi pandemii, Češi chtějí třeba nakupovat takovéhle nemovitosti, aby tam mohli jezdit v uvozovkách jako na chatu. Určitě to byl jeden z důvodů, proč ta cena těch nemovitostí stoupla víc než 100% za metr. Tam ten nárůst si myslím, že byl ještě větší, než byl ve městech. Je to teďka nový segment, je to segment, který je 3-4 roky na tom trhu. Dřív samozřejmě ten zájem o to takový nebyl, ale přitom je to věc, která funguje v Evropě naprosto standardně. Máte Rakousko, Itálii, to všechno funguje v tomhle režimu apart hotel a těch investičních apartmánů, protože tam vlastně je správná ta investice. Investiční apartmán v podstatě by měl mít, neboli apartmán servisovaný nějakou funkci. A funkce apart hotelu, ať už je na horách, nebo je v nějakém zajímavém turistickém místě, nebo je u moře, tak to je ta přidaná hodnota té investice. Nejenom to, že pronajímám dlouhodobě být, nakonec i proto, došlo ke změně legislativy, kdy dneska už se rozdělují, co jsou apartmány, co jsou byty. Trošku nám to změnilo Airbnb v té době, proto jsme k tomu tak začali přistupovat. Ale ten standardní model jakoby investičního bydlení ve světě je hlavně nákup apartmánů v turistických lokalitách. Čili toto je ten trend. A ten už přišel k nám, ten tady je velmi zastoupený ve Špindlu. My teda postavíme převážně zatím v Jeseníkách, něco teď připravujeme ve Beskydech, ale ve Špindlu je tam mnoho nebo tady vůbec krušnoční mnoho lokalit, které tam vznikají. A je to dobře, protože ty investoři to chtějí, jsou to většinou velmi hezké stavby, protože je tvoří developeři, kteří nepatří mezi malí developery, většinou to jsou developeri, kteří to dělají jako další segment, takže už mají zkušenost v těch stavbách. Takže musím říct, že na rozdíl od městských staveb, tady převládá stavba jako opravdu hezkých nemovitostí. Najdeme samozřejmě i horší, ale většinou jsou to pěkné stavby. Vy jste mluvil o těch dobrých časech pro developery. Budou pokračovat i dál, myslíte? Myslím si, že už nebudou mít takovou jako konjunkturu nebo takovou rychlost nárůstu ziskovosti, jako byla doposud. Ale pořád, development je obor, který podle mého názoru je obor ziskový, je to obor, který je pro investory konzervativní a jistý. Je to podle mého názoru obor, který je investičně zajímavý. A jeho jistota nebo jistota toho, jestli bude pokračovat, podle mého názoru ano, je to ale daný ještě jedním faktorem, který jsme tady nezmínili, je to samozřejmě daný legislativou. To znamená, to jestli bude pokračovat, to bude. To jestli bude ziskový, otázku, s čím to budeme srovnávat, s jakým oborem. Myslím si, že to bude patřit mezi zajímavé obory, ale development je velmi ovlivňován legislativou v daných městech. Je ovlivňován stavebními úřady, je ovlivňován obcí, stavebním zákonem, který se teďka je. A toto jsou všechno faktory, které samozřejmě ovlivňují
ten development, ale hlavně ovlivňují město nebo rozvoj města jako takového. To je totiž to nejdůležitější si říct, že spousta nápadů ze stran architektů a lidí, kteří tomu opravdu rozumí a vnímají to prostředí, tak je samozřejmě nabouráváno neustále se měnící legislativou Evropské unie a měst, takže spousta věcí nemůže být realizováno, protože právě i v rámci té udržitelnosti vznikají různé koncepty, které vzájemně nesouladí a v podstatě si protiřečí, takže se dneska musí splnit, za rok už se splnit nemusí a tak dál, a tak dál. Takže je tam samozřejmě spoustu ale to je i to, co nás baví, protože s tím bojujeme a snažíme se v tom najít to nejlepší řešení pro koncového klienta. Ale samozřejmě v České republice ta stabilita je ještě potřeba nějaký čas, aby ten trh se ustálil v té oblasti legislativní. Ale na vaši otázku určitě, já si myslím, že ten obor nemá důvod nebýt ziskový. Jde o to, aby byl zdravě ziskový, protože i když proti sobě, já dneska říkám, že si myslím, že je nezdravě ziskový, protože je určitý zisk, který je správný a proto já říkám, že měl by být vracen ten nadrámcový, který bez našeho přičinění jako developeru tam tady vzniká, měl by být vracen zpátky do těch nemovitostí. A nebo do vědy, nebo do rozvoje, nebo do vzdělání se. Jo? Já neříkám, že to musí být o tom, že vyměním kachličky v koupelně, ale je to o tom, že, tak jak jste se ptal, věnování se tomu studiu, najímání si těch správných lidí, vytváření různých analýz. Toto všechno je ta tvorba, která potom zhmotní něco, co tady zůstane 100 let. A takhle bych to mělo být přistupováno. My netvoříme věc, která za 5 let tady není. Tomáš Vavřík, děkuji moc za rozhovor. Děkuji moc.